Ahoj, jak se máte? Tady Martin a dneska jsem tady s Ondrou. Ahoj. A s Ondrou si každý týden budeme vyprávět o tom, jaké clickbaitové titulky používají české portály a pokusíme se vám ukázat, kde je ta pravda. Tak jdeme na to. Vítám vás u historicky prvního dílu a prvního tématu, který my jsme si tady s Ondrou připravili, protože rádi bychom uváděli věci na pravou míru a bavili se o faktech. Proto jsme si pro vás připravili tady ten malej seriál, kde postupně budeme rozebírat různé články, různé informace, které se šíří po internetu a budeme si o tom povídat a třeba bychom vás mohli přesvědčit o tom, že to není vždycky tak, jak se dočtete v titulku. Ale abychom nezačínali hned negativně, tak tu máme článek z roku 2015. Ale než si ho rozebereme, tak bych se chtěl Ondro zeptat, jaká byla situace v roce 2015 na vlastně poli elektromobilu? Na poli elektromobilu obecně, jo? Mm-hmm. No tak elektromobilita byla v plenkách stejně jako pořád je ještě v plenkách, ale byla v plenkách asi tak o 5 let víc ještě. Jezdili tu první elektrický auta typu Nissan Leaf, mm-hmm. Peugeot Ion, potažmo jejich klonů Citroën C0, Mitsubishi i-Miu, nebo jak se to správně vyslovuje. Co nabíječky? No tak nabíječky, no poskromnou. I těch je tu relativně poskromnou, bylo jich tu poskromnou poznání víc, jestli jich tu bylo 100, 150, to jako nejsem si úplně jistý. Teď jich tu bude minimálně 5násobek, mm-hmm. Takže situace diametrálně horší. No. A do toho přišla Tesla. Možná proto, autoři toho článku nazvali, že to je budoucnost. V roce 2015, když vlastně ji testovali. Je to klidně možný, protože to bylo absolutní zjevení, ta Tesla, protože v tom roce opravdu tady byly tyhle ty pokusy o elektrický auta, které nebyly ani hezký, ani neujeli nějak moc daleko, ani nebyly vlastně levný, takže ta opodstatnitelnost toho elektromobilu byla dost jako mizivá. A ta Tesla opravdu bylo jako velký zjevení. V roce 2015 to bylo, ty Tesly měly nějaký 2 roky, když se bavíme o těch modelech S, což prostě byl ten první jako čistokrevný... Čistokrevná Tesla. Pomíjím teďka ten elektrifikovaný Lotus, Tesla Roadster. Mm-hmm. Tohle byla prostě první čistokrevná Tesla. A možná bychom se mohli zmínit, o jakém přesně modelu tady se bavíme, aby naši diváci možná si dokázali představit vlastně ten boom, proč možná byli z toho tak nadšení. Protože se jedná o model SP85D. Zkus nám to trošku vysvětlit, co to znamená. V tomhle konkrétním článku se píše právě o modelu P85D, což znamená 85 kWh baterka, má kapacita 85 kWh, P Performance, D jako Dual, to znamená 2 elektromotory, každý na jedné nápravě, nezávisle vektorovaný točivý moment. A to performance je v koních kolik? Jo, v tomhle případě to bylo nějakých 700 koní, takže celkem. Takže trošku rozdíl od Nissan Leaf. Oproti Nissan Leaf to bylo asi tak 4násobek. No. Takže to auto samozřejmě nebylo zjevení jenom co se týče takhle toho výkonu. Celkově to auto bylo udělané diametrálně jako jinak. Bylo, ano, i ten Leaf je od základu stvořený jako elektrický auto, ale když se na ty 2 auta podíváte, tak ta Tesla přece jenom udělá o něco víc parády. Rozumím. A co cena? Tenkrát to bylo 3 miliony? Tenkrát to byly tak spíš 3,5. Ne-li 4. V tom. Mm-hmm. To znamená vlastně dražší než dneska. Jo. Je dost jakoby zajímavý, že jo? Protože jeden z argumentů lidí, proč jako, jakoby elektrické auto ne, jsou peníze, že to je drahý. To znamená, v tom roce to stálo 3,5 milionu. Dneska vím, že ta performance je nějaký 2,8, když jsem naposled teda koukal. Samozřejmě, když vezmeme nějakou inflaci, že jo, kdy vlastně jako by to mělo být vlastně jakoby dražší. Teoreticky by to tak mohlo být. A přesto tak není. A přesto ty lidi vlastně
to nazvali jako budoucnost. Tak tady zrovna v tomto článku asi se neřešila úplně ta cena. To auto víceméně mohlo stát klidně 10 milionů a asi by to nikdo nepoužil proti ním. Jo. Tady prostě byla ještě ta doba, kdy to bylo takový sci-fi, ta elektromobilita, těch tvořilo to takovou minoritu, že nikdo se asi neobával, že by to opravdu tou budoucností být mohlo. Proto se o tom napsalo tím stylem, tím pozitivním stylem, s těmi superlativy, de facto bez žádný jako kritiky. A 5 let je dlouhá doba, no. Změnilo se spoustu a přestože ty Tesly jsou diametrálně lepší, za auta zlevnily, zlepšily se, baterky mají o polovinu větší kapacitu, výkon je větší, motory jsou tam jiný, podvozky jsou tam jiný, stojí o milion míň než srovnatelná konfigurace před pár lety. I tak se o tom nepíše úplně jako pozitivně. Tak, to jsem se tě právě chtěl zeptat, že jo? Protože dneska, když se otevřeme internet, že jo, tak je plno různých článků o tom, jak prostě elektromobilita je největší zlo a takhle. Přece jenom ty potkáváš na svých zážitkových jízdách hodně lidí a jak děláte ty eventy a takhle, tak prostě seš s těma lidma v kontaktu. S jakým jako pocitem vlastně ten člověk odchází, když ho svezeš nebo když si zařídí tu Teslu a nebo když vlastně projde jakoby tím tou jízdou s tebou. Já vím, že je takový super výraz jako Tesla Smile. A musím uznat, že jsem ho taky párkrát měl to štěstí mít. A proto mě vždycky jako strašně vrtalo hlavou, proč ty lidi vlastně jakoby tu Teslu nebo elektromobilitu nemají rádi. No tak těch důvodů bude jako hned několik. Ono někdo řekne, že elektrický nebo jakýkoliv správný auto musí vrčet, musí vydávat zvuk, musí se tam prostě, nevím, třeba manuálně zařadit, jo, bez to, že odmítají automatické převodovky, v ten moment odmítají elektrický auta. A v ten moment auto, který nedělá zvuk, jako pro ně není auto. Jo. Auto musí mít, nevím, aspoň 4 válce, ideálně 6, v lepším případě 8, 10, 12 a tak dál. A to ta Tesla nebo potažmo jakýkoliv elektrický auto mít nikdy asi nebude. Takže z určitý ten tý podstaty ten elektromobil pro ně není vůbec auto. A právě pak je ten problém s tím, že je to něco novýho. Jsme národ konzervativní, máme tu přirozenou skepsi vůči všemu. A to elektrické auto do toho úplně nezapadá. Pak se s tím spojí to, že nám to Evropská unie nějakým způsobem trošičku podsouvá, že tohle je ta cesta, kterou bychom se měli vydávat, takže my si ještě vybudováváme nějakou další přirozenou averzi vůči tomu, protože to úplně jako k nám nepřichází tou přirozenou cestou. A to je takový koktejl, který dělá to všechno špatný okolo. Pak můžeme se bavit o nějakým ropném lobby nebo o tom, že těm automobilkám se to úplně nelíbí, když už měli 100 let mají zavedené linky na spalovacích motorech a jsou závislí na těch dodavatelech a dodavatelé jsou závislí na nich, mají prostě dlouholetý kontrakty a nemůžou říct, hele, už nechceme převodovky, protože jedeme elektrický auta. Takže ono to je všechno se vším a samozřejmě nevíme přesně, co stojí za těma konkrétníma portálama, proč z toho titulku tohle budoucnost se stalo, tohle rozhodně není budoucnost, ale stalo se. No. Stalo se. No, každopádně my jsme s váma v následujících epizodách chtěli rozebírat jednotlivé články, které nějakým způsobem k nám doputují a řekněme, trošku se s váma o tom pobavit a pohlídnout na to i z té druhé strany. A já jako laik a Ondra jako člověk, který už léta jezdí v elektrickém autě, tak myslím si, že vám přineseme objektivní nějaký pohled na tuto problematiku a zkusím vám vysvětlit, že by bylo fajn číst i víc než ten titulek a že i v tom samotném textu se skrývá spousta pravdy. Takže nás sledujte a budeme se těšit u dalšího díla. Ahoj!